Jsou miliony, miliony příběhů řečených, hraných, projektovaných v tady té hře jménem život, obav, příběhů, dění, pořád se něco děje, pořád, jakoby nás to zaměstnává, uspává, kolebává, aby nebylo viděno, že tady není žádný další, stejně jako tohle je příběh, který v podstatě já říkám sama sobě. Jen slovo za slovem, protože není žádný další. Není žádný jiný. Není žádný ty a já. Je to všechno jenom energie. Všechno jedna energie. A všechny ty příběhy a všechno to dění. Fascinace samo sebou. Všechny ty příběhy. A je to v pořádku. Tohle nikdy nekončí. Není potřeba se z toho probouzet. Není potřeba prohlídnout tuhle iluzi, dění, snění, realitu. Jakkoliv je to nazváno, je to jedno. Prostě se to pořád jenom děje. Pořád. Příběhy se dějou. Nikdy to nekončí. Není žádný jiný, jenom toto. Příběh za příběhem. A ty můžeš vyprávět příběh, který se ti líbí. Ty se stáváš příběhy, které vyprávíš. Ty jsi příběhy, které vyprávíš. Takže můžeš si vyprávět příběhy a žít příběhy, které se ti líbí, protože jimi jsi těmi příběhy, tím děním. Je to jenom další označení, další slovo označující toto dění, příběh. Můžeš si vyprávět takový, který se ti líbí. A tím se stáváš děním, příběhem. A je to v pořádku, vždycky. Není žádný další. Není žádný jiný. Jenom toto. Příběh. Dění. A může být. Jakýkoliv ten příběh. Takže říkej si a dělej, co chceš. Ale co říkáš? Co si myslíš? Tím jsi. Tím příběhem, který nikdy nekončí.